Měl jsem připravených třeba 750 otázek, probrali jsme dvě. Máro, mimo to by mm. víme, že jsi měl nejblíž k Adamovi. Je to tak, nebo ne? Ne. Celou dobu jsem byl vlastně jakoby na pokoj s Péťou. Ještě k tomu, jo, takže vlastně Péťa byl můj, byl můj spolubydlící, uhum. takže prostě jakože i k němu mám jako ranec blízko, ale já musím říct jakože, že... A ty jsem nezažil pak jakože nějaký hnus, nějakou rivalitu velkou, která prostě třeba tam byla... Uh... Mezi Joy yes. a jak se jmenuje, ne, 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 ne. Oops. Ale Ale ten Marťu, že jo, jak Marta. se tam prostě stala jako no, jakoby no, takový no, ten, no. no. Joy celou dobu tam vlastně jako měla miminko. Ona tam měla malýho Máru vlastně nahoře. Úplně se to jako nesešlo s tím, že prostě ta paní, co tam toho malýho měla hlídá, tak prostě ho neznala, víš, tohle malý prostě plakal a my jsme tým. A Martina byla prostě kapitánka a tam se prostě řešili věci, které byly zásadně důležité. My jsme to chtěli jako, že Joy tam bude od toho úklidu, že na nás bude jako dohlížet, protože jako čistota na pracovišti je fakt důležitá. Tak a všichni, my vás zdravíme. Reality Show Podcast, Jaroslav Volách. Jakub Děkan. Dneska jsme měli Máru z Masterchefa. Bylo to úžasný, výborný. Doufám, že se vám tenhle ten díl bude líbit. YouTubeová verze byla super. My se budeme přesovat i na Hero Hero. Samozřejmě vy, pokud chcete, můžete s náma. Probírali jsme třeba, proč Marta byla něco jako jeho mamina. Uh, nebo proč by kapitán měl opustit loď jako poslední. Proč proti Kubovi a Terce nikdo nechtěl vařit? Proč neměl rád Terezu a musel si s ní potkávat na pokoji? Jak vznikaly vztahy na hotelu mezi soutěžícími, probrali jsme to docela do detailu, myslím si, že tam je spoustu zajímavých věcí, je to který nikdo nečeká, že z Masterchefu se stal na chvíli i Lafayle. Ano. A i výměna manžele. No a právě tady máme třeba, kdo si našel vztah s někým z produkce. Úkol spal Mára doma během Masterchefa. Výhoda Masterchefu proti Laugh Islandu. A kdo měl nejvíc zranění v historii, celého Masterchefa a samozřejmě spoustu dalších uh, úžasných témat, my jsme si to strašně moc užili, my vám moc rád děkujeme za podporu a budeme se na vás těšit zase u dalšího podcastu, ale teď. Už si užijte ten podcast s Márou z Masterchefa. Reality show podcast, Jaroslav Holách. Jakub Děkan. Mějte, Mějte se krásně. krásně. Čau. Čau. Dámy a pánové, vítáme vás u dalšího reality show podcastu se mnou Jakub Děkan. Jaroslav Holách. A máme tady jednoho z Masterchefu, Máru. Čau Máro. Dobrý ho, den, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Děkujeme, ale že jste vy... si na nás udělal čas. My jsme moc rádi, protože nejenom Love Island probíráme v našem podcastu, ale probí, probíráme všechny vlastně reality show, který máme my rádi a mezi ně je jakoby, pro mě je TOPka vlastně Masterchef. My jsme tady naposledy s Masterchefem měli Joy. Ja. A teď tady máme uh, dalšího uh, účastníka, který vůbec neprávě česky. A <laughs> se to strašně na tom líbí. Mm -hmm. A my jsme moc rádi, že jsi dorazil, takže děkujeme. Já děkuju za pozvání, chlapi. Já děkuji yeah. za pozvání. Já můžu říct, že já jsem měl tu možnost, protože mm. jsme hráli v Trutnově. A Mára přišel na můj koncert a přinesl mi tam řízky. Kávo. A přinesl mi tam bramborový salát. Fakt? Všechno jsme se v autě. Bylo to výborný. Bylo to od tvýho bráchy. Bylo to, bylo to od našeho. Tím tím, tímhle vás zdravím, všechny jste skvělí. Děkujeme, že jste nám dali tak skvělé jídlo. A hlavně, kámo, nemuseli jsme nikdy zastát. Jo, museli, protože já měl hroznou žízeň, kámo. Proto bylo, <laughs> to hodiv, ale bylo to. Byli výborní. Byli jak od maminky, kámo, salát byl skvělý. Takže fakt, fakt dobrý, fakt dobrý. Um, jo, děkuji, já jim to určitě vyřídím, protože. Um... Já jsem vlastně si to hrozně vážím, díky, díky za ty lupeny a díky za tu atmosféru. Pázem. Tam a tak jsem si říkal, víš, jako co klukům, prostě tohle A byl jsem vlastně u Brachy a u táty na jídle a říkám to a jed jsem právě řízky se salátem a jim říkám: "No a jdu večer ještě na koncert, dejte mi tam pro kluky právě jako navíc porcičku mega, mega, a a, a doufal jsem, že Jak toho se ti líbil koncert? Za mě fajn, super, no. jako s super atmosféra, myslím si, že, nebo šlo jako za mě vidět, že to není váš jako desátý, nebo víš co, jeden z prvních koncertů, že už prostě ta symbioza, ta, ta energie, že si to prostě dokážete jako super přendávat a, a jo, jo, je to fakt jako, jako, takhle to na mě působilo. Díky víš, moc. jako, že prostě na tebe a... skvěle, bro. Je to tak. To je to tak zpátky k Masterchefovi. <laughs> <je. laughs> On rychle, prosím. Ne, já si srandu. Jsou úžasný. Já je taky. Jo, jo. a bylo to super, že a Kuba, Kuba jako by mi říká, jakože že mi říká, nechceš nějaký lupeny a tohle, takže. Mane, on víš co nejvíc? Protože ti dává lupeny na můj show. <laughs> <laughs> a on jako, <laughs> he like, hele, nechceš lupeny, nebo on, on, on já, já jsem to hrozně vážil. Ne, v pohodě, v pohodě. Jako, že, kdyby si nedonesl ty řízky, tak tě nechám vyvést. Tam. <laughs> hele, <laughs> takže, Masterchef, kámo. Jasná. Hustá věc pro nás, protože... No povídej, povídej, už vidím tu hubičku. Uh, mě strašně zaujal už hned na začátku vlastně ten tvůj příběh s tím bráchou. Hmm. Uh, můžeš to tady lidem jenom trošku připomenout? No tak je to vlastně uh, to, proč já jsem vlastně se vocit v Masterchef, Aha. Že vlastně... Uh jsem se chtěl zase jako usmířit se svým bráchou. Neříkám, že bychom prostě byli v nějakém jako extrémním bífu, ale prostě ne. Neři... Rozešli jsme, šli jsme prostě z rodinného hotelu, kde jsme se prostě jako rozdělili a můj brácha je, já bych za ně dal život. Takže prostě každý den, kdy prostě se jako, jste zvykli si každý den volat, být v kontaktu a teď to tak úplně nebylo. No a tak vlastně díky Masterchefovi jsme vlastně to nějak, se začali se víc výdat a a tak, no, takže vlastně... A bylo to lepší, ne, nebo, nebo si říkal ježíš, to je jenom taká... Je to jenom... Uh, jak si je to řekne? Je to takový prostě jenom na den. ten Masterchef a tady to. Jakože, uh, no, ono šlo o to, že... Protože, promiň, tě ještě poruším, poruš, poruším tě, uh, ale hodně kuchařů bere Masterchefa jakože strašnou, jakože že to vůbec nic neznamená. Okay. Si myslím já teda. Jo, jo, jo. Ale já si myslím, že je to blbost. Je, jako za, za mě je tam, jsou tam za mě tři jedny z největších ikon vlastně kucharské v České republice. A to bylo vlastně i to, že jsem říkal, když bych jako se tam dostal a být jako vlastně v kontaktu tady s těma třema kuchařema, který můj brácha vlastně obdivuje od tak to před sebou jako musí celý fungovat. Takže klasický prostě stáv jsi doma, máster šéf, tohle. A hlavně chlape, já možná to tady řeknu poprvé u vás jako na podcastu, ale... Uh, já jsem do té doby vážně neuměl vařit. Já jsem kuchař, který nevaří. K který, pro, jako, teď jako na tím přemýšlíš, jako jak to myslím, ale vem si, že já jsem celý život v kuchyni, celý život jsem v biznesu, ale nikdy jsem nevařil. Nikdy. Protože můj brácha vařil vždycky, jakoby v rodině, víš co, tohle, a teďka i s, tím, i s těma řízkama. Já jdu na oběd, ale já si tolik neuvařím, protože se stavím u rodiny na jídlo, kde si zavařím. No a teďka prostě šup, tohle, že jo, nějaký dotazník, během pěti minut to vlastně pošleš na novu a oni se ti vozvali. Nebo mě se vozvali. A já, ty vogis, tak OK. A volal jsem právě bráchoj a říkám mu, uh, přihlásil jsem se do master šéfa a potřebuji, aby ně mě, mě, vytrénoval, aby prostě mi něco ukázal vlastně, od sem to je, už tam jsem, už jsem se přihlásil a brácho, oni se mě vozvali, jako já už tam fakt prostě jdu a je to brácha, že jo, takže prostě už věděl, jako jsem mu, jako říkal, hej, teď už to prostě, už budou tam poroci všichni, samozřejmě první ty castingy, které vlastně uh, byly, tak jsou bez porodců, jo, prostě funguje mm -hmm. to na nějaký tady bázi, takže já když jsem, takže jsem mu řekl, už tam budou poroci a brácho, je to vyhrocený, celá republika, <laughs> víš co, Cilerovi, tohle, potřebu, aby mě vytrénoval, prostě potřebuju, potřebuji školu, protože on v mých očích je ten nejlepší kuchař. Jo, samozřejmě, on zná i mý chutě, Jo, prostě jsme od malička, prostě občas dále, dáme nějakou bylinu, tohle, takže on ty chutě má fakt jako, <laughs> fakt jako vytuněný. Dáme nějakou bylinu. Má je vytuněný. <laughs> a jdeme vařit. Hmm. Takže, ty kovalit, takže, blině. jo, jo, takže, <laughs> no protože to tak je, protože to, co vám tady teďka říkám, tak doopravdy tak je. Já jsem Aha. kuchař, co nevaří, co nevařil, co nikdy do, do, do master šéfa prostě nikdy nevařil a... A hodně s tím jako, ale byl jsem celou dobu v tom, vím, jak to jídlo má chutnat, vím, jak to jídlo má vypadat, vím, jak ho mám prodat, jak ho mám odprezentovat. Prostě tak vždycky, co brácha uvařeno, co jsme u nás v podniku udělali, tak já jsem celý život placovej Takže prostě vím, jak to odprezentovat tý porotě. <kly> takže takovýhle věci. No, takže šup, volám mu, potřebuju vytrénovat. Tak jasně, doraž. A... a, opravdu jsme to brali vážně. A nebyl, nebo, nebo a nebyl, takhle. takový, a nebyl takový, že by řekl, Ježíš kámo, celou dobu nevaříš, teď se přilásíš. No jasně, že jo, Jardo, jasně, že jo. Samotně dávali, jakože já nebudu říkat týden, že jsem krájel, já to řeknu, já jsem tři dny jsem krájel. Přišel jsem k něm do té kuchyně, jo, o půl sedmí ráno nástup, chceš, jakoby, OK, tak přijď, my tě vytrénujeme. Ale bída tři dny, totální, co tři dny, čtrnáct ne, dní, no, 14 no. dní bída, protože ono to pak začalo, ten respekt u nich vlastně začal protože trénovačka, tohle krájení, jenom krájení, jenom krájení. Proto já vlastně pak i v té soutěži si dovoluju říct, že jsem měl výhodu, že jsem byl dobrý na noži. Protože vlastně to krájení v té kuchařině je důležitý, ten čas potřebuješ nahrabávat. No takže šup, trénovačka, krájení, krájení, pak jsem byl šťastný, když mě pustili k sobě na výdej, k nějakému grilu, tohle, ale pořád to nebylo tohle. První casting postoupíš, druhý casting postoupíš a tam jsme vlastně začali vidět, že Ono to vlastně má celý smysl. Ono vlastně to ráno, že já tam jsem o půl sedmí nastoupený, zadarmo do večera jim pomáháš, že to vlastně má nějaký smysl a že to, co mi, protože takhle, jako na mě koukáte vy, tak vlastně jsem tam měl toho tátu a toho bráchu, jo, který vlastně v té kuchyni jsou, že jo, a teďka prostě ten Mára, který s nima tam je celou dobu, ale nikdy to nedochucoval, nepomáhal jim krájet, jeho úkol byl prostě to navnímat a pak to prodat. Tak teďka tam je s nima zástěře v tom rondonu a poslouchá a dívá se jim vlastně po ty ruce, no tak takhle. A pak jsme se začali vlastně postupovat a začali jsme tomu dávat opravdu tu váhu, která si dovoluju říct Masterchefo master jako náleží. A chápu, že vlastně, a když jako trénuješ, proto vlastně i, i Radek vlastně v posledních, nevím, jestli to bylo v televizi, ale já se na to pamatuju, že on mě prostě řekl, Máro, u vás byl vidět největší posun. Mm -hmm protože uh, kdykoliv vlastně, že jo, Masterchef se víceméně natáčí pět dní v týdnu a dva dny máš nějaký prostor, kdy vlastně má, můžeš šet za rodinou, jo, můžeš odpočnout, jako. někdo prostě to nevydrží, dá nějakou party, kalbu prostě, že jo, tak jako co, je to tak. <laughs> Ale já jel, já jel, do Pilníkova, do vesnické restaurace a tam jsem jenom drillil, tam jsem jenom trénoval. Tam se piloval. Yes, v pilníku yes, yes, piloval. V jsem piloval, protože, protože prostě jsem i viděl postupem času, že ty lidi, co tam jsou se mnou, že jsou vážně naskylený. Že to nedohání v posledních prostě jako dnech, ale že, se, že tu soutěž berou fakt vážně a že to minimálně má jako navnímaný jako dílově, protože hmm. já jsem má strašně Věděl jsem samozřejmě, od co jde, tak jsem z gastronomie, znám po roce, ale nikdy jsem to nejel jakože díl od dílu a vím, že mezi náma jsou tací, který to milují, který jako, to si možná necháme pak na hero hero, který prostě... Takže, takže, takže tak, no. Takže tak, tak povídej dál. No, ale dál, takže dál. prostě jsme drili, že trénovali jsme šup, bráno, kafe a... Jo, no, to je skvělé. ale... Ale je to a počkej, tak, a teď je to mě tak. Zajímá, teda. Tohle, tohle je kámo úctíhodný a respekt za to, že jsi to takhle dál, ale teďka samozřejmě budou všichni čekat na to, že teda, no tak ten Mára kvůli bráchovi, kvůli masterchefovi, teďka má rodinu, drillil to s ním a učil se to. Dostal jsem do Master šéfa. A co teď? Budeš chtít využít to, co se všechno naučil. potenciál? Ten potenciál? Chlapi, já i už když jsem se hlásil do Master šéfa, tak jsem věděl, že v gastronomii zůstanu. Já dělám jenom to, teď já mám vystudovanou hotelovou školu, jsem v gastru. Hmm. U mě jako by ve svém ve svým kraji prostě mám přehled o restaurací. Já i když jsem vlastně byl na na uh, Upřímně ti to jako řeknu takhle, já když ve svém biznisu, a to mám rád všechny možné reality show, uh, sledem teďka vlastně, že jo, všichni Big Brothera, prostě za mě super, úplně jako content, <laughs> že jo, Island, všechno to je za mě jako super, na druhou stranu, ale já, když ve svém biznesu bych řekl, že jsem byl v Big Brotheru, tak mm, OK, co tam máš dál? Ale když je, ve svém biznesu řeknu, že jsem byl v Masterchef, hoj, tak, ono to, on to, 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 to nějaké, jakože něco, něco, to nabaluje. Takže... Určitě víc než prostřeno třeba. Nebo jest no, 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 a i, i, ten, i ten, i, ty možnosti, které ti ten Masterchef dá, takže to jsou vlastně ty lidi, že jo, ty restaurace, kontakty, kontakty přesně tak, Jardo, ty se dostaneš za tu dobu, seznámíš se s lidma, ty, s kterými by se jako třeba seznámil a nějakým způsobem by to trvalo, nebo byla by k tomu potřeba nějaká další nebo by cesta. Se by Takhle bejt. to máš všechno prostě na první dobrou, ty nejlepší techniky, ty trendy, uh, jo, já mám rád hmm. třeba Jirku Hrachovýho, který tam, který se vlastně dostal na masterclass, tam jsem to teda celý podělal vlastně, že to bylo s tím kaprem, to bylo, hmm. to bylo hrozný, to bylo, to si pamatuju, přišel prostě, že tam jsme měli filírovat toho kapra a nevím, hmm. jestli, jako, se to tady mám rozebírat teďka, jako, ale, že, ale oh. prostě jakože v, v, v tom tu seš, ryby prostě vidíš, jak filíruješ, takže prostě tam to konkrétně bylo tak, možná se to tady teď jako celý obhájem, jako ale, ale um, rybu normálně filetuješ, že jo? A když, jí, když se filetuje, tak, jí, tak já vždycky, když jsem jí předtím filetoval, tak jsem ji vyvrhnul a začal jsem to filetovat. A teďka tam byl ten Jirka Hrachovej, víš, že tohle sleduješ, sleduješ ho na Instagramu, vy restauraci miluješ. A on to filetoval, aniž by si tu rybu vlastně vyvrhnul. Vyvrhnul. A on, já mu říkám, že se to nevyvrhnul. A on, to už je jako, že ten jiný level, abys nepoškodil to maso. Jo, když to pak tu ruku hmm. přilehneš, a já říkám, ty. V... A ty to chtěl zkusit. Říkám, hej, přesně, <laughs> říkám, budu jako Jirka Rachovej. A ty si budu jako a Jirka. Jsi... a ty jsi bylo to hořký. Poslouchej, no, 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 skoro. Uh, říkám, budu jako Jirka, <laughs> vyvrhnu, uh, začnu filetovat. Ale, abych, jak jsem se bál, abych neprohříznul, abych nepíchnul ty žluči, tak jsem málo zakrojil. Aha. Takže přišel Honza Punčochář, takhle vzal ten filet, já jsem to, jsem to takhle, víš co, tohle šup šup, a on přišel Honzik, vzal ten filet a chlape, jak tam nebylo žádný maso, tak přes tu kůži šlo normálně světlo, víš co. A on mi říká, to si děláte s randomáro. A já, no, tak jsem to prostě jako pokazil vlastně, že jo, takhle, takže i přitom vlastně, když já jsem tam měl toho Jirku, který ho obdivuji jako kuchaře, tak jsem to tam celý vlastně takhle jako podělal. podělal. Uh, Ale... Mě zajímá, můžu? Jenom zajímá, no tak říkej. Dobrý, tak se tvoře koště. <laughs> mě zajímá to. Mě zajímá... Jestli jsi to tam hnedka snažil obhájit, to, že jsi chtěl zkusit ten Jirkův postup, ne. nebo neřekl jsi neřek ne, to? Ne, prostě to říkám si... teďka tady vám. Jo. Víš, co to říkám teďka tady vám, jakože v tu chvíli, jakože co jsem tam měl, tak už jsem, to, už jsem to už jsem to prostě podělal. Už jsem to prostě podělal a budu tam, víš co, ne. Hele, já se zeptám na jednu věc, protože mě to hrozně zajímá. Samozřejmě jsme si všichni všimli, že jsi Aziat. Yes ale jsi vychovávaný jako český kluk. Hmm. Je to tak? Ne, je to tak úplně. Kámo, a hrozně lidí mohlo mát to, že ty, když jdeš do toho masterchefa, takže by si měl být úplně specializovaný na azijskou kuchyni. A toho tam byl Adam, bracho. Já vím, toho já tam toho tam byl, byl Adam, Já přesně to vím, já to přesně vím, protože jsem to sledoval. Takže, uh, co ty jako očekávání, kámo, od tebe byly trošku jako, nebo spíše, takhle to chci říct. Teď už jsi jakoby trošičku známější na sociálních sítích, než si býval dříve, že jo? Určitě. Hmm. Takže lidi ti určitě na to psali, nebo nepsali? Neptali se? Ani ne, já si myslím, že to tam jako uh, by ta produkce dobře hezky, hezky vystří, vlastně hezky udělali v tom medailonku, takže ten, kdo to vlastně sleduje, jo. ten, kdo to jakoby nějakým sledoval od prvního dílu, tak vlastně to tam všechno měl. Mm -hmm. Takže uh, a, ani ne, ani, ani ne, ale co se týče vlastně té tý Joy, jakože že se o tom jako bavíme a tím, jak jsi to vlastně zmínil hnedka na začátku, mm -hmm. jsme tam dva jiný cizinci, takže my jsme k sobě si hnedka jako našli, našli cestu. Našli cestu, yes, jo, jo. Ne, no tak víš, jak. Ale kámo, prostě, je hustý jakože... to, že seš vlastně, já tohle mm -hmm. přesně jako znám. Vlasy to... mojí holky, víš. Mám všude vlasy můj holky. Tři, štěl, já teďka, kámo, třeba včera jsem si Jo, a včera jsem si nějak na a měl jsem tam taky. Takže, to, to, to je komuji... jedno. Jsem byl na záchodě asi. Tři, to je je. jedno. Ale, uh, aby jsme řekli to, co jsi chtěl ty dokončit, tak je to asi úplně zřejmý, kámo, že ty lidi k sobě tíhnou víc. Jo, I když jsi byl vychovávaný jako Čech tak prostě sebe máš tu Žeš krev toho jinej. něčeho jiného. Kámo, seš jiný a vyrůstáš vlastně, víš o čem mluvím, bracho? Jo, celou, celou dobu vlastně. Kuba ne, třeba. No jasné, mm -hmm. jakože, ale je to v pohodě, kámo. Víš co, jakože já to i vysvětlu, nevím, mamince mý dcery. Víš co, to, co já jí řeknu, může pochopit jenom ode mě. Jasně, ano. Okay? Takže, takže prostě samozřejmě my jsme tam měli lidi, jako který mám, kterým mám, který mám fakt jako blízko. Jo, prostě ono to i vidět v té televize a vydáme se i teďka potom. Po, po tom. Skonči. Po Potom skončení pořadu. Ale Joe jakože první na první dobro, jakože, víš, jakože, hej, hej, prostě, hey, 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 máme, to, máme tajnou to. alianci, máme tajnou alianci, ani si, a si a to nemusíme a říct. A říct, vidíš, to ne, <laughs> hej, hey, a vnímáš to stejně, no, OK, okej, takže takhle. To je skvělý Na jakou kuchyni se specializuje tady tvůj tačka s bráchou? Klasická česká. Milu. Hustý. Víš, hustý. Prostě, jako to je hustý. Víš, prostě jako, že, je jako že, ano, ty řízky, bramborový, salát, prostě bomáčky. A já to měl to i na. Já jsem to i i vlastně z toho tréninku. Víš, že to bylo prostě, jak, jak v, karake, v karate v jsem prostě faktně mě, fakt mě trénovali, Prostě od, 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 od začátku úplně. A já jsem tam byl nastoupený. Kápu. Většinou tam byl, tam byl Aziat trenér a ne Češi, to je mě No ne, počkej, pak trénoval no, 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 malýho smita. pak trénoval malýho smita, že jo. Aaaa, To Je to tak no, kámo. Kámo, víš, to jsem se vzpomněl, jak jsme tady měli Joy a říkala, že, že vařila Kung Fu, Kung Fu Pao. No jasné, a, a jakože... Pomatoj si to. No a, a to, a to byla, a to byla, pozor, jako chlapi, tohle byla jakoby další věc, já si myslím, že nejenom, soutěžícím, ale možná i te televizním divákům postupem času Joy začalo by buď ten její hlas, nebo ten její ten, buď ho máš rád, ja. anebo a nebo ti prostě od první dobrý nesedí. Vadí. Hele, a hey, a máš fakt. úplně pravdu, protože já jsem se setkal taky ve svém blízkém okolí, buď to s lidma, který úplně žerou, anebo který vůbec nemůžou. No, přeci, to přesně. Já jsem jí třeba žral úplně od prvního dílu. No. My jsme úplně, já jsem říkal, kámo, to je skvělá, já ji úplně žeru a byl jsem strašně rád, že přišla stejně jako jsem na u tebe. Nicméně mě zajímá ještě ta věc, kde byl úplně ten prvopočátek ve vaší rodině se začít nějakým způsobem jako zdokonalovat tu českou klasiku. jako. Bylo to, bylo, to, bylo to čistě jenom kvůli biznesu třeba, nebo že prostě vás to jídlo i jako rodinu celou bavilo od začátku? Protože vy určitě, já jenom doplním, hmm. vy určitě nejste česká restaurace, jako je každá druhá tady, že jo? My jsme tam teda nebyli, já jsem měl tu možnost teda ochutnat nějaký řízky se, se salátem, byly fakt výborný. Ale myslím si, že to děláte trošku jinak, než se to dělá někde jinde, že se tamhle vole naluží čtyři, pět knedlíků a vyleje tam omáčka, jako by já řeknu, my jsme česká kuchyně. Hmm. Chápeš? Takže si myslím, jako, jenom jsem chtěl doplnit to, že určitě se ta vaše česká kuchyně dělá trošičku líp. Než... No je to úplně jednoduchý chlap, jako, úplně, jako, že první... máme to rádi. To je všechno. Fakt? Prostě máme to rádi, sami to jíme, mm -hmm. máme to rádi a uh, můj táta je kuchař, můj brácha je kuchař. Jenom prostě pořád, pak tam byl, ale to nesedělo to, bylo tam prostě potřeba někdo, kdo to, to, to jídlo pak prodá, takže to jsem byl já. Jinak prostě víš co, <laughs> uh, tam, tam to <laughs> prostě na těplný, sebe, ale, ale je to tak. Je to ale je to, prostě, skvělé. Tak podívej, máme tady klučinu, to roznese. On to ukecá, je prostě potřeba a taky tak, takhle to bylo. <coughs> dva, dva mladí kluci prostě, oba dva jsme to měli a táta řekl prostě, jeden pojde do kuchyně, druhý kluci druhý na plac. A, a, jed, a jedno, a jednou, tak tam by bylo jasné, víš bylo co, tam to bylo jasný, já mám mladšího bráchu a on mi už vařil. Když jsme byli malí, víš, tak jako... On je mladší? On je mladší, on je mladší a naše a naše prostě, výšak, já jsem panelákový dítě, naše prostě museli pracovat. Máma, táta prostě v práci, my s bráchou doma a prostě museli jsme se o sebe nějakým způsobem postarat, že jo, máš nějaký se, soupis, co musíš udělat a prostě jedna z věcí byla jako se najíst, že jo, a prostě Jste pokud... měli soupis denně? Vám no, dávala tak máma jako, Že ne, a tak jako věděla, <laughs> jaký jsme, výšak. <laughs> <laughs> věděla, jaký jsme a věděla, že když prostě nic dělat nebudeme, že prostě budeme dělat že budeme dělat prostě či chápeš, neví, že prostě že budeme, dělat, že budem prostě dělat blbosti, Ale, že, že uh, mít nějakou takovou tu, si myslím za mě je dobrý a já to teďka preferuji u svý dcery. Kámo, Nějaký tak já, bych jsem měl soupis od mojí mámy, tak by jsem tam musel mít stát, na se, vyhonit, pak <laughs> <laughs> to, co musí Tak tam to bylo to vážně. Yes, yes. <laughs> Hele, mě zajímá, máš, máte nějakou část rodiny uh, ve Větnamu? Uh, tak já druhou polovinu rodiny mám vlastně v Německu. Žij, Německu. Jako by od tačky, jasně, Aha. v, v Dieseldorfu. Takže já když vlastně chci nazát, nasát jako takový ten azijský vibe, tak jedu do Dieseldorfu. A co uh, jsou taky v gastronomii nebo ne? No jakože jsou, no. Kam. Že jo? <laughs> tak ono, ono prostě víš co, um, nějaká část určitě jo. Ta, ta, který jezdím, vlastně, což je babička, teta, sestřenka a tak, tak ty jsou, ty jsou z gastra. Aha. A žijou jak dlouho v Německu? Třeba 6 let, 7. 6 let. A, a, a mluví, ba, mluví, to mě já. taky zajímá. Jak mluví česky, protože... Fakt? Jako, když když, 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 ten, za kým jedu já, tak jsou více, jak je více méně, jsou vždycky sestřenky. A ty sestřenky jako my milují nejvíc. A, a, uh, jsou daný? Ještě ne, ještě ne. A jsou jako, že za mě by... Takže tak a... <laughs> <laughs> jsou za mě fajn, jako že ranec. Hej, ty nejsou pro tebe, bro. Hej, za mě jako, nejsou, ale za mě by asi. No, by no. tě nechtěli, že v Německu. Prace, a... Žiju v Německu, takže pohodě, jako... Pohodě, pohodě má, já to beru. Máš okay, daleko, okay, já, Jaro. No. <laughs> <laughs> když on je, on je z Varu, pět, co mi jdu do Německa. <laughs> takže, takže tak, no. Takže když tam jsem, tak jsem u nich a, a bavíme se česky. A, mm -hmm. a nebo no. když teďka byli vlastně v Praze, takže. No a řešíte ty... tam teď... neumíš teda? O, tak úplně ne, úplně jako, že víš, jak nemám, nikdy jsem to tam prostě neměl, Chápu, já jo, to mnoho prostě nikdy prostě nem. jsem to jako, takže takový ty základní věci tam jsou, nebo prostě, když jsem Já to mám jsem stejně díl... s cínáši, kámo. Jasné, úplně stejně, no, jako, že taky ne, ne, ne. Takže <laughs> na vakére, víš, takový to, co potřebuješ, tam máš, <laughs> víš, brácho, takže to, co potřebuješ, tam máš, jinak jako, když si chceme a většinou, když já jsem s nima, tak si vážím každý chvíle, co jsme spolu, takže prostě se snažíme. Ta čeština je taková. Potřebujeme si toho co nejvíc říct. A oni mluví lámaně, nebo mluví normálně. My krásně. Jo, jo, krásně jo. vyrůstali ve stejném městě, vyrůstali v České republice. Takhle. No, jasné. Aha. Oni se přestěhovali do Německa. Jak to říct, prostě, no, jako. Mm, za lepším. Za lepším životem, Chápu, chápu. Za lepším životem prostě šup, jdeme, víš jak? A, mm -hmm. a do té doby vlastně žili, žili v České republice, takže to prostě úplně jako nezapomeneš. Chápu, takže, chápu. Takže tak. uh, říkal jsi, že tam dělají taky v gastru. Uh -huh. uh, a jakou kuchyni oni tam mají na starosti? V no, Azii, Azi. že? Azi. Azi, no jasný. Uh -huh. Jak uh, se třeba tváří na to, že vy děláte tu českou? Je to pro ně v pohodě úplně? Úplně, tam vůbec se tohle neřeší. Jako, a mají bysme... třeba i oni rádi českou kuchyni? No a tak kdo nemá, kámo. <laughs> víš, jako, že to prostě, když, když to... Ne, ne, Když to, když to... Jo, tak jako já... Hmm, prostě jasně, že prostě seznámil jsem se s nějakou holčinou, která se a Víš, já nejím ty knedliky prostě, jo, a tohle, ale, ale já si myslím, že i... Prostě spousta tady dobrých kuchařů v Praze nám ukazuje, že i ta česká kuchyně jde prostě dělat mm -hmm. fresh, čerstvá a ne třeba tolik tak těžká, jako. Mm -hmm. Nebo nie je všeobecně známo. Já jenom chci říct, mm -hmm. že uh, holky museli být řekápený, když si tě jako vzali domů, víš, že ty uvaří pěně, něco pět azijskýho. tam ty knedlíky s tím masem. Ale jo, uh, líbí se mi to, že to podáváš tak, že i česká kuchyně se dá dělat dobře. A fresh prostě, protože je pravda, že je to hodně jakoby zajetý za to, že to musí být těžký, že prostě potom musíš dát pivo. A ale třeba prostě. já konkrétně tohle mám rád. Jako, že to, to, že rád že prostě to. úplně, animu, A jsem na té sedačce a jsem úplně tak Kámo, já to prostě mám... Jak nějakým, často se ti to děje, že se pře nějakým... Tak jako často, často, ale, ale, ale... <laughs> um, si um, jo, Ne, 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 Braši, ne, no, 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 tam to není takto. Tam je to vlastně tak, že já miluji sport. Já fakt jako miluji sport a je to vlastně už navázaný na to, o čem jsme se tady bavili na začátku a to je vlastně to, jak vypadáš. Jo, takže já vlastně, když jsem byl malý, tak já jsem víceméně musel začít sportovat, aby tě ty lidi, ty kámoše hmm. nějakým způsobem brali. Yeah. Protože v tom sportu to prostě máš, takže uh, pak lidi neřešej to, jak vypadáš, ale to, jaký sportovní výkon předvádíš. Takže prostě uh, já jsem začal sportovat. Tak vš celkově všechno, jakože... Um, se ti boj. Například, no. <laughs> Jakože cokoliv, prostě cokoliv uh, mě v tom mým městě prostě fungovalo a chtěl jsem samozřejmě holky, víš tohle, takže začneš klasickým nějakým fotbalem, jo, nějakým basketem, pak se to hodně jako odvíjelo jakoby s bojovýma sportama. Takže um, ten sport, jo, já žiju v horách, takže prostě jakoby snowboard, lyže, skialpy, splitboard, Teď prostě nám začíná zimní sezona a já vím, že víceméně skoro všechny sporty lezení, který miluju, protože zároveň tam máme jako super skály vlastně a držpách, takže já jsem vlastně ve skalách, já jsem v létě ve skalách a v zimě jsem jako na lyžích nebo na snowboardu. To je, hmm. takže, takže já se přežírám fakt často. No hra, kámo, můžeš já se... se stát dělat držky. <laughs> kámo, držky. už asi pět minut. Já ne, to tak já čubím kámo. jako. Je, ne, je to tak, je to tak, jakože... Taky, že vlastně, by takhle, víš, jako... No, <laughs> On, a on taky, on právě, on, on, a ne, on právě je... ve skalách, on tam jenom sedne, sedí tam celý den a pak jde na liže a vůbec na A Ale tak Jejt? je to je úplně v pořádku, kámo. Jejt, já já taky jako miluju ty hory a jezdí tam za mnou spousta kámošů, kteří jedou prostě na sátu vánoční atmosféru. Je prostě projít se, světýlka, sníh, tohle rodina hmm. a ani vlastně nemusíš být na té sezdovce, hmm. to prostě jako kolikrát není podmínka těch tak hor. Tak jako já taky nejezdím, že jo. Hmm. Oh. My cigáni proto nemáme ani A, kámo, slovo, a já jsem pozrohy, je bráši, hej, hej, a já jsem teďka mám barbry, víš, jak mrtě dobrý kámoši. A já říkám, kámo, mohli bychom spolu někdy hor, a on mi říká, brácho. Jsi někdy cigána na Nikdy. Nikdy, bráho. my Ani proto nemáme slovo. nemáme pro hory slovo. To je u nás to super, to, to je slovo, jo, bro. Jo, jo. Čemu se směješ? Ani čemu, já, tak nemůžu, já nemůžu ani. Já, já bych se chtěl teďka vrátit k tomu Masterchefovi. Ty jsi tady zmiňoval uh, to, že máte pět dní natáčení a dva dny máte volno. Jo? Jsou nějaký pravidla, co vy během těch dvou dní nemůžete? Krom asi toho ne. samozřejmě, že nemůžete mluvit jako o Masterchefu, to je jasný. Během asi ne, natáčení, asi, ale asi, máte jako všechno povolený? Jo, jako tak tam není nic, co by tě jako limitovalo. Samozřejmě ty i v průběhu toho natáčení by se směl držet dál od porodců. Jo, je to prostě i nějaká mm -hmm. jako lojalita vůči prostě v ostatním prostě, takže uh, asi by bylo takový, jakože, když by si v těch dvou dnů jel třeba... Do se kdo... za Přemkem. Ej, přesně tak, jakože víš, takže... jo, ježiš! Je, co vy tady! P <laughs> víš, co vy tady! No, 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 no. P tak... To je moje restaurace. Tak, jo, tak... fakt? No, tak Kámo, tak já jsem si vybral to největší <sínt> u <tému> tebe, jo? Takže to je jediný, co mě napadá, co by jako by bylo takový ne vůči třeba jako v ostatním kámošům z té soutěže. Okay. Že bys jako zkoušel uh, něco takového, jako že mu tam přivíš nějaký dárky, nebo v tom salát pr... s řízkama, víš, nebo něco. To je uh, V tom případě mě strašně moc zajímá, vím, že to Přemek možná říkal někde u někoho, ale jak probíhá těch pět dní, co natáčíte, jako pro vás? Jste, na, jste třeba na hotelu, nebo Jasne. jak to, jak to je? Jako? No jasné, kam jsme. Máte pokoje po, každý sám, nebo jako, tam už to začíná, no ne, normálně si představ. <laughs> normálně, to si, přes, kámo, normálně si představ tábor. Jo, za mě Aha. prostě to je jakože, a, a, myslím si, že se jako, tom, jako shoduju třeba například s Adamem, když jsme se včera zrovna o tom spolu bavili. Prostě je to tábor. Je to, že fakt jako regulérní tábor pro dospělí, kde prostě i na táboře máš nějaký výzvy, nějaký úkoly, jo, nějaký omezení, nějakou večerku. Prostě, když máš tam nějaký vedoucí, kdo prostě mají to hlavní slovo, že jo, a když to jsou týpci, tak jsou to pro tebe zorové na tom táboře. Víš, Aha. takže úplně tohle jako je. Táborový, takže přesně, jak, jak si to, jste, akorát jste v chatce, prostě někde jako u lesíka, ale jste prostě na hotelu v centru Prahy a, mm -hmm. a trávíte více méně čas pořád jako společně um, s těma soutěžícema. Kde vůbec jsou ty prostory, kde se to natáčí? No, v, to barando, jo, ne, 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 to je hostěvař. Na hostivaře, v ateliérech hostěvař, no. Hezký. A, a nějaký, nějaký věci se natáčejí přímo jako na Barandově, že jo? Tak tam mm -hmm. to vlastně bylo vidět v televizi, kdy my jsme se poprvé vlastně setkali s, porod, s a Jenom uh, Ty chráním, víš? Yes, yes, díky, bro, díky díky nejvíc. Takže vlastně natáčí se to vlastně v ateliérech, jo, Masterchefových ateliérech a, a něco se natáčí na barandově. Tam to byl i ten první kontakt vlastně mm -hmm. s porocema prostě, že jo. Tak já jsme se bavili o tom mým bráchoj, vlastně Brácha s můj dcerou mě jeli podpořit vlastně na první vlastně jako uh, natáčený casting vlastně, takže tam to vlastně bylo, že sedíš, víš co, a byl už, mm -hmm. a už to bylo takový vážný, víš, jakože, jakože už si říkáš, ty jaká kámo, ty Jako ne, stačí těch, jako těch pár dní toho tréninku, toho mm -hmm. jako karate kidu, mm -hmm. prostě v té kuchyni, stačí to. A vlastně takže tam sedíš, jsi nervózní a já si pamatuju, jako, že brácha mi říká, nechci tě rozhodit ale za tebou jdou všechny tři po roci. A teď jsem se podíval, víš, a už to bylo, už to vlastně začínalo být jako reální. Už to vlastně poprvé tam vidíš někoho vlastně opravdu z té show, že do té doby vlastně se potkáváš víceméně Jenom s produkcí. S produkcí, s produkcí, s produkcí no, no, no. Uhum. To je dobrý, no. Uh, mě zajímá strašně uh, tvoje příprava na první to kolo castingový. A strašně mě zajímá, jaký jídlo jsi vybral a jak, jak se... Uh... Příšerný. Z, z, nejhorší moje zkušenost jako z Masterchef a to nebo jedna z nejhorších vlastně, já možná bych tady radši vyprávěl o těch příjemnějších, ale no, my ale, to ale, ale, my ale tohle, to nepříjemný. tohle bylo, chcena, tohle bylo to nepříjemný. nepříjemný, brácho, tohle bylo fakt jakože nepříjemný, tak protože toho. já první jídlo jsem totálně pokazal. Jakože prostě jsem byl fakt nervózní, chtěl jsem se totálně předvíst. Mm -hmm. víš, prostě první jídlo máš jako um, velkou škálu prostě možností, že jo, ty máš vlastně možnost. Ty můžeš možnost... uvařit, co chceš? Jez, bro, tam jsme to takhle bylo, tam prostě jsme mohli, tam i poprvé jdeš do té spížírny. Jo, tam někdo se mě ptá, kámo, tak ale víš, jak zapomeneš něco v té spižírně, ne, tak oni tě prostě vrátěj, ne, nebo prostě vůbec, ne, zapomeneš něco ve spižírně a ta produkce je šťastná, to je přesně to, co oni potřebují, to je ten ano. content. Ano. Víš, jakože prostě... Mhm nemám jahody. A najednou vidíš, Mara nemá jahody, Mara nemá jahody. <laughs> Víš, jako, oh, oh. Máro, vy děláte ten jahodový koláč a nemáte jahody? Césně, to je přesně, přesně. To je přesně jako Té ten kontent, který, von, který voní jako Jeho. vy. Máro, viděl jsem, že jste si nevzal jahody. <laughs> děláte jahodový koláč. Jak to budete dělat? Mm -hmm. Ano. No, no, no. Už jste <laughs> to někdy dělal, Máro, bez už jahod? Ta, už jste to... Už jste to někdy dělal bez jeho dmáro? <laughs> Nehodovej <Ten> dezert. <laughs> Kávo, tak ty seš špůjčuk. Úplně ale, že jo? Marvej, věc, já ubypuňu, co chápeš, já bylo. Já, já mega, já obiluju. Já ho taky. Nebaví <laughs> to jeho procítění, jakože. Jo, On je oné úžasný. A když jsem to strčil do té pusy, tak jsem se ocit u té babičky. Jo, to je Davids kámo, já to miluju. Jo, to má, to má. No a tak teďka zpátky k tomu jídlu. Co to teda bylo zajít, tak nám to máro prozrakne, že to máro dělej. Řekni no, to no, no, ale všem. Jako, Tady, jako, že... na to celý národ jo, celý nebudu, národ tak. No, <laughs> jako, jak to říct no prostě nemělo to nemělo to srdce nebylo to A co to bylo no, za jídlo no, tak jakože když ti to řeknu, byl to, to vlastně uh, hovězí steak s omáčkou červeného vína uh, bramborovým pire a karlovarským knedlíkem Jakože když se řekneš, že jo, tak kolik ty jsi tam dal přílo? No jasné, jakože. Ale zbytečně si dal knedlíky a ještě to. No přesně, no ti to říkám, chtěl se zpředvíst, já jsem úplně. Uh, pak proto Mark, vlastně tím. Marku, nepřekombi, nepřekombinoval jste to no, trošku. Ně, někdy méně, více máro. jo. Co tam má, no, co, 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 to, tady to nedává smysl. Vy jste, nám, to dál, dál, vy jste nám tam dal, vy jste nám tam dal tolikhle masa a dvě přílohy, jo, prostě uh -huh. uh, to, to, to pěré dělám svýmu dítěti doma, prostě, jo, to, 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 to bylo to, bylo to těžký, kámo, pro mě v tu chvíli, protože uh, já nevím, jestli úplně jsou tam i momenty, kdy uh, se to natáčí delší dobu, jo, ten, ten jeden díl. <hým> A tohle bylo opravdu ten moment, kdy já jsem z té jedné výzvy, než, než, se šlo do té druhé výzvy, kde jsem vlastně pochopil to, co po mě ta porota chce, že ono vlastně nepotřebuje mi teďka jako ukázat, že na to mám prostor v té soutěži, jim ukázat, co vlastně umíš, jak to celý vnímáš, jo. Takže jsem tam udělal prostě jídlo, kde jsem tam to hodně jako sestavil, ještě prostě jsem tam prostě z takového stejku, jsem jim tam prostě nevím proč, nikdy jsem to neviděl, nikdy jsem to nedělal, jsem jim prostě vyříst takovou kostičku. Jakože prostě jako je tenhle ten snus, tak prostě jsem mi jako tam vyhříš hmm. takovouhle kostičku toho stejku. Takže to jako jim jim degust, tam jako degustační no, menu. Yes, Ale špatný, jakože hmm. vůbec, jakože a tam mě oni dali fakt jako bídu, jakože jsem říkal, he, tak to je ostuda. To je prostě ostuda. To bylo Užilal první jsem kolo. První jídlo. První jídlo. První jídlo, první díl, v podstatě, že Ale ono v tom dílu, to je vlastně pak tak, že tam máme možnost si to napravit. A tam vlastně vzniklo, v tomhle tom prvním díle vlastně vznik Mára Celera. Tam byl vlastně můj první balkon, že jo, protože vlastně výzva byla kořenová zbraň. zbraší. A tam vlastně od té doby pak ten celer od toho prvního dílu, kdy um, to bylo vlastně úplně jednoduchý, že Oni po nás vlastně chtěli úplně to stejný, sebe vtiskněte do toho talíře. No a já říkám, hej, já se jmenu, prostě a byly tam, byla to, a ještě to téma byla kořenová zelenina. Říkám, no tak to je jasný, já prostě udělám něco z celeru, protože mě od malička říkají Mára, já se jmenuji Marek Ciler a od malička mi říkají lidi Celer, jo Mára Celer prostě. Říkám, no tak já udělám cokoliv z celeru a tím já jim já je uspokojím, protože o ním tam dám ten příběh. Jo, samozřejmě ja. pak ta chuť, všechno tohle, to musí to mít jim... nějaký, nějaký, zauzování, křupavý element, ale to je to, co vlastně ta porota po mně ch chtěla. Ne, tady fine kostičky, ale udělej něco, co se ty. Mm. Co jsi chtěl říct? Že jsme to zakončili krásně, tu tvou část. Oh, Myslím no, si, že jo. Uh, Máro, my si moc krát děkujeme. YouTube byla čas za námi, bylo to skvělé. A my půjdeme uh, na Hero Hero. Tvoj skvělý monolog byl úžasný. <laughs> <laughs> Kámo, jakože já, já to můžu, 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 to, můžu to jako víc stáhnout. Ne, ne, já pak ne, je to skvělý, ne, kámo, nás to baví. Kámo, rozhodně, v pohodě, rozhodně, jako, ne, já můžu čekat na otázky, ne, ne, nemám s tím problém, nečekej, jako, kámo. ne, kámo. Ne, tak vidíme, že už když mluvíš takhle, tak nečekáš. Ale. Ne. <laughs> ne, víš, jakože můžu, jakože víte, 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 co funguje. Kámo. Ty jsi úžasný. Rozhodně to nestahuj. Buď sám já si myslím, že naši diváci, kteří nám neustále píšou do komentářů že nepustíme, že nepustíme ke slovu. hosta ke slovu mm -hmm. tak já si myslím že tohle to je díl pro ně. Ještě jdeme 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 jdeme. Jdeme. Ty, ty se to jsme tě Ještě jenom na samotný konec, ty si nám tady před natáčením vzděloval, čemu se vlastně teďka věnuješ? To je hotel Vavřinec, je to tak? Mm -hmm. A co všechno nabízíte? Proto Pojď to teď pojďme popálekt, mu trošku no, Tak jako to jsem hrozně moc rád teda, no. Uh, jakože fakt si to vážím, že na to, Vůbec. je tady, že, že, na to je tady i prostor. Jasně, že jo, to kámo. Je to vlastně uh, teďka... <clears throat> tam, je, tam je, to vlastně jako o tom, že, že sou, soutěž Masterchef vlastně nějak skončí a teďka vlastně co, že jo? Teďka někdo vlastně se tomu ty kuchařině věnovat bude, někdo ne. Já věděl, že prostě budu a že uh, neodejdu ze svého, prostě že neodejdu z krkonož. Takže jsem vlastně navázal teďka vlastně čerstvě spolu, takže jsem si jako říkal, takže co? A říkám, a když už teda jako bych měl někde působit, tak chci, aby to dávalo smysl. Aby to prostě mm. bylo něco, co dělám, aby mě ten podnik vlastně dával smysl, takže vlastně jsme se domluvili s Apart Hotelem Svatým Vařinec v Peci pod Sněžkou. a to je vlastně tam, kde já jsem. Takže tam vlastně pořád máme jako by svý lidi a, a uh, vlastně budu vlastně na to navazovat, budu tam mít vlastně na starosti i... Street food stánek, který je přímo před tím hotelem, mm -hmm. a za mě vlastně super bude to, že já tam, jak si dovoluji říct, že vlastně v finále v té 16 byly fakt super lidi, tak já se tam budu zvát a budeme vlastně v tom stánku dělat vlastně Street food verzi vždycky toho nějakýho jídla, který třeba oni dělali v soutěži, nebo který vlastně my máme mm -hmm. na a la carte v té restauraci, tak já jim dám vždycky takovou jako by master chef výzvu a to bude to předělat do té Street foodové verze ke mně, do toho venkovního stánku. Na tom hotelu Vavřinec. Na tom hotelu Vavřinec, který je za mě v centru Pece pod Sněžkou. Pec pod Sněžkou za mě teďka hrozně skvětá. A pánové, tímto vás tam jako i klidně zvu. My se budeme na, těšit. Na, uh, na tu vánoční atmosféru, která ta pec má jako neuvěřitelnou. Na druhou stranu tam jsou super sjezdovky a... Takže tak. Určitě přijedeme rádi. My jsme hrozně moc rádi, že jste tady dneska byl, brácho. Měj se krásně. Vidíme se určitě příště někde, někdy a těšíme se na jídlo od tebe. Přesně je tak, vás. tak uh, my tímhle s tím ukončujeme youtubeovou verzi a přesouváme se na Hero Hero, my ti moc krát děkujeme. Yes. Já děkuji, tak Mějte se zatím. Čau. Otázka jedna je Joy a pak je spíš druhá otázka, jak se tam Martě zachovala právě k té Petře. Co když je tý Martiny? já mám fakt jako taky rád. Protože zrovna s ní jsem se potkával od prvního castingu, jsme prostě spolu byli. Teďka, po odvysílání Masterchefa, při rozhovoru vlastně se jí na to redaktorka ptala znova. To je fakt jako masakr, jak lidi dokážou být někdy zlí. Tak přesně takhle zlí byli jako k té Martě potom tom odvysílání toho dílu. Celou dobu, po celou dobu té soutěže, ti všichni, ale ne někdo, všichni, ti říkají, jsi hráč, hraj, je to hra, je to hra, jsi hráč, hraješ o dva a půl milionu. Oni to prostě takhle do tebe všichni jako refrujou, víš? Takže prostě ona fakt jako v tu dá se říct prostě jako hrála. Můj názor je ten, že jako kapitánka by měla dole zůstat ona. No, a Jde počkej, si... a ona se ti na to nějak ozvala? Emoce těch porodců, víš, jak u mě řekli, jo, dobrý Máro, super, pojď dál, ale prostě u někoho se tam úplně jako rozplí. Tak to je super no, tak já já, dosta, já zůstanu sama a ještě dostanu Kubu ve street foodu, když Kuba jede street food, ale nakonec si myslím, že to porota udělala na schvál. Ale oni jako i v televizi prostě jsou teďka totálně na, jako nabí, jako proti sobě. že? Úplně. Co tady dělá kámo? Co tady dělá Teresa? Víš, protože prostě má tam, Jasný. co tady dělá kámo? Proč jsem sem taháš? Oni fakt byli jakože kámoši. Takže my jsme, se, my jsme vlastně účastníci, my jsme třeba já... V tu dobu právě s Terkou a s Péťou jsme jí na svatbu, jako, což chvíli. bylo fakt jako, a spali jako krásný. A přes noc na té svatbě? Uh, ne, spali jsme pak u ní doma. Víš so v Adru u nás prostě v těch skalách nikdo neřeší, jak vypadáš, kdo seš. Tam každý řeší jenom, jak lezeš a večer. Kdo z těch všech předchozích účastníků, který vypadl, byl pro tebe největší překvapení, že si třeba očekával, že se dostane dál? Co se děje v tom Brně, kámo, ty lidi.